slušným hukom. Československá posádka, která si samozřejmě start stavění. Thank you.
jsem napsal. Yeah.
kterou jsem tuto dnes červená tuto červená soukromí současnost. Petr Davolák s Milošem Hůlkou. A to je 19. místo absolutně. Prosím vás, jestli nás ještě slyší Jarek Orsák. Jarku, Jarek Orsák, jestli nás slyšíš s tím pohlesem, tak zkuste ještě se vrátit sem k nám. Pěšky tedy. A já bych poprosil, aby to bylo modré Subaru.